dnešním videu se zaměříme na emoce. Emoce jsou automatickým doprovodem našich myšlenek, tělesných pocitů a prožívaných událostí, kterým dávají určité zbarvení. Tyto barvy nám pomáhají v dané situaci vyhodnotit, zda se jedná o situaci bezpečnou či ohrožující, příjemnou či nepříjemnou a tak dále. Představme si to celé jako semafor. Zelené zbarvení signalizuje pozitivní emoce a je pro nás signálem, že můžeme bezpečně pokračovat dál. Oranžové zbarvení nás varuje, abychom zbystřili, protože se v nás nebo kolem nás odehrává něco nepříjemného a je tedy třeba přibrzdit a zamyslet se. Červeně označené situace značí problém a měli bychom co nejdříve zastavit a něco změnit. Úkolem emocí je připravit nás na přiměřenou reakci v dané situaci. Motivují nás k určitému chování a pomáhají nám při rozhodování. Není nic neobvyklého, že občas vlastním emocím nerozumíme nebo jsou pro nás matoucí. Důležité je nesnažit se je potlačit, popřít nebo hodnotit. Jakkoliv důležitou součástí bludného kruhu emoce jsou, vnímáme je jako doprovodný fenomén, který nelze ovlivnit přímo. Ukážeme vám však, jak na ně působit prostřednictvím tří zbývajících komponent bludného kruhu.